lidi, to je Cool73 a vítám se našeho dalšího videa z Bedwarsu. Je tady se mnou můj kámoš MCMat a jak už znáte Kukluka. Je tady se taky. Jo, dobrý, jsme všichni blue. Dobrý, je to v pohodě. Ne, asi, teda mě vůbec nebaví. A sorry za trochu velké lagy. Jenže ty nenatáčíš, jo? Já jenom když natáčím, tak mám lagy. Počkej. Hlavně nesmí jít nikdo s náma, jsme jen my tři. Ne, asi. 3. Už budeme začínat. Takže někdo... jo, dobrý, jsme sami. Jo, jsme sami. A já se tady jdu někam to podívat. Já se tady jdu jumpit do Voidu. Wow! Ne, jak kapu. Hej, zabedněte hlavně postel. Běž už stavit, Mate, běž stavit už na střed. Jsi špat a mat, co? Jsi mat? Luky, kolik máš, Kukluku, kolik máš ironu? Kukluku. No. Ne, počkej ještě. Jak to, že tady není? What já fuck? Na? Na, tady máš meč. Kukluku. Ne, kup si jenom sobě meč, jo? Mate, běž to, zabednit postel. Wi-Fi, Kukluku, já chci ty bronzy. Abych mohl zastavit postel? Kdo zabedňuje postel? No já si. Já taky ne. Oni už budou na středu, hej. No, protože jsme si zakecali. Že někdo byl AFK. A to myslím tebe, Kukluku, jo. To byl smích pěkný. Hej, nejlepší na Ane je mapa Žumpáza. Tak pojď to dostavět, já už nemám. Počkej. Dělej! To je jedno, že tam je, tak tam stavěj! Počkej. Dobrý, stavěj. Ne, asi. U tebe je to jedno. No, oni už mají luky, jelou. Jo? Jak mě mohl zastřelit? On je u nás? My? Ještě ne. Tak ho běž zabít. A nesmít luk. On je srababa. Tak si to udělej.
Já jsem myslel, že to je dostavě. Bacha, bacha, červený! Bacha! Pojď mi upnout. No, já jsem taky kaput. Tak další Bed Wars. Já taky. Ne, Bed Wars 8. Ne asi. A on mi odpraví. Víš, jak je tata? Jo, jsem vlůhej. Můj chlap je sexy chlap, tak co já dělat mám? Odprav. Jak tohle? 6 minut natáčíme. Dělej. Old Spice? Proč mi ho vzal? Můj chlap je sexy, můj syn je sexy chlap, tak co já dělat mám? Old Spice? No? Jo, 7 minut už točíme. Aspoň tak 20 minut. Oh, oh. Ne? To je dobrá. Ten nedr. Teď jsme ho hráli už. Ne, to si děláš srandu, já jsem to taky neskočil. Skočil to? Uhni! Hej, nevíš, jak jsme dneska zpívali to v tom. Hej, měli jsme nějaký úkoly. Máte, měli jsme nějaký úkoly? Jo, to udělám až zítra. Dělej kuky, uhni a jdu stavět. Uhni, Lukine! No? On tady žere goldy. Mám 2 goldy a on jich má 6. Dík. On mi to čořil! No? Ale Luky, teď to už známe. Ale my už to víme, že jsi šlamák. Jde na nás? Můj syn je sexy chlap, tak co já dělat mám? Old Spice? Kája super frája. Co? Kdo chce udělat Hej, já mám teďka
mi červených! Nej! Tak mi pomožte! A teď už nemusíš, já jsem kaput, jo? Jsi měl aspoň pomoct. Tak to je dobrý. No. Jo, já tě vidím za těma diamondama. Čekej, pojď mi helpnout. Kdo mě zabil? Počkej, já mám teďka lag. No. Ty jsi taková lamka. Hej, neukončíme to už. Když bych to ukončil. Hej, tak pojďte senka. Dobře. Dohrajeme to, nebo to mám ukončit už. Kluci. Pojďte za mnou, už to ukončíme. Tak jo, my se s vámi loučíme. Doufám, že se vám to líbilo, dejte like. Tady mě asi něco o ten tam má. No tak čau.